Takže krásný den, vítám vás u tohohle živého vysílání. A dnes si řekneme o velmi důležitém aspektu cyklu hojnosti, který souvisí právě s dnešním úplníkem, který je 15. srpna 2019. Protože dneska ho je úplněk a pokud jste viděli už předchozí videa nebo jste četli třeba ten článek, který jsem napsal včera o úplníku, tak jsem zmínil o tom, že úplněk vždycky sebou přináší energii hojnosti a s energií hojnosti právě souvisí aspekt toho celého cyklu hojnosti, který je, že musíme ze svého života pustit to, co nám již déle neslouží, a o tom si řekneme dneska. Pro ty z vás, co mě vidíte poprvé, jmenuji se Jiří Majku, jsem autorem online programu vedených meditací a nahoře máte nebo dole odkaz pod videem na program vedených meditací hojnosti, který můžete získat a začít pracovat se mnou pomocí těch audionahrávek vedených meditací, že vám, pokud vám bude dávat smysl to, co se dneska dozvíte, tak vás tomu srdečně zvu, abyste na ten odkaz klikli a dozvíte se více. Pojďme si tedy říct o tom aspektu, o tom cyklu hojnosti, to je, znamená pustit ze svého života to, co nám už neslouží, a když to uděláme, tak se otevřeme nové pozitivní energii. Když tady za mnou vidíte tady tuhle fontánu, kde vlastně neustále proudí voda, tak je to takový krásný symbol, je to velmi příjemný to mít v domácnosti, moc doporučuju, protože když se nacítíte na to, když jednoduše jste v přítomnosti té fontány, jak tam vlastně proudí ta voda, tak když se za chvilku zastavíte, tak vnímáte vlastně, jak to působí na vaší energii, jak to začne ve vás jako proudit. A je to pak velmi příjemný, protože nás to uvádí právě do toho stavu flow, do toho proudu. Takže je to velmi krásný symbol, moc doporučuju. Ale aby to tam mohlo volně proudit, ta voda v té fontáně, tak je potřeba ji pravidelně čistit. Protože ona se totiž, ta voda, častokrát tam jako zanese. Teda zanese se tam prostě nějaký čurbes, nějaký bordel. My jsme to vlastně koupili asi před půl rokem, tu fontánu. Nějak jela a pak za pár dní přestalo to jakoby fungovat. Neproudilo to tam. A teď jsme to tak zkoumali, co se tam děje, jako proč to neproudí. Tak jsme tam nalili více vody, aby to třeba více proudilo a furt tak jako vrčelo a takový divný zvuk, a teď je to potichu, jo, protože toto krásně je pročištěný, krásně tam ta voda proudí a bylo to takový nepříjemný. A pak manželka, pak jsme to teda schovali, tu fontánu, pak jsme zase vytáhli, pak zase nefungovala, tak jsme si říkali, jestli to teda vrátíme nebo co s tím. A pak manželka se do toho ponořila a začala to zkoumat, rozebrala to úplně jako vlastně, a že zjistila, že vlastně úplně tam někde uvnitř ve středu prostě je hromada bordelu, který vlastně blokuje, aby tam ta voda volně proudila. Takže to pročistila a najednou to úplně začalo jako krásně zase ta voda v té fontáně téct. Že dala to, co tam už prostě nemělo být, dala pryč. A pak vlastně zjistila moje žena, že se to musí pravidelně čistit, aby to tam mohlo krásně volně proudit. A to je tak nádherný symbol, ta fontána, když ji máte doma. Jednak to, že s ní můžete jednoduše meditovat, že když jste přítomní v přítomnosti té fontány, tak vnímáte, jak jsem říkal, ten flow. A hlavně potom zjistíte, že vlastně takhle to funguje. To krásný symbol, to, jak to funguje v našich životech. Že my potřebujeme z našeho života právě pustit to, co nám už v životě neslouží. A úplněk, právě ta energie úplněku, která je dneska vrcholí. Tak když budete, už jsem včera byl venku právě s naším psem asi o půlnoci na procházce. A když jdete třeba večer v noci, kdy ten měsíc září a teďka máte zvuk té přírody a teďka ten měsíc září, tak cítíte tu magii, cítíte, jak je ta energie hojnosti velmi přítomná. A právě, abychom mohli do svého života také pozvat energii hojnosti, tak potřebujeme mít otevření tomu, pustit to, co nám už déle neslouží. A my se často křečovitě držíme těch věcí, které už jako nepotřebujeme. A to jsou všechny možné oblasti našeho života. Některé věci to jsou právě ty vnitřní záležitosti, jsou to ty různý myšlenkový procesy, který máme, myšlenkový prostě programy, různý zranění, potřebujeme někomu odpustit nějaké křivdy a tak dále. A někde také se potřebujeme v našem životě zbavit těch vnějších věcí. Někdy potřebujeme některým lidem říct naschledanou, někdy potřebujeme říct ne nějakým materiálním věcem, které potřebujeme třeba už prodat nebo vyházet, potřebujeme vyčistit prostor, aby tam mohla zase volně proudit energie třeba v naší domácnosti. To právě můžete pozorovat taky, že když kdykoliv vyčistíte, vyhážíte nějaký bordel, třeba ze sklepa nebo prostě z nějakých místností, které nepotřebujete, to tam spoustu takových starých hraček, krámů, tak se uvolní prostor a většinou se zaplní něčím novým, něčím pozitivním. A tak to funguje právě i v tom cyklu hojnosti, že abychom mohli žít v tom flow, jako ta fontána, abychom mohli se volně plout s tím životem,
aby ten život byl jakoby snažší, aby to nebyla taková dřina, protože ta dřina je vlastně většinou, když jdeme proti tomu proudu, když jdeme proti principům života. Pokud se bavíme o hojnosti, když se snažíme vytvářet hojnost proti principům života, tak většinou to dře, většinou pak cítíme, že se musíme přemáhat, překonávat, musíme furt zdolávat nějaký překážky a pak nakonec třeba vyhoříme, protože jakoby je to proti naší přírodě, je to proti principům života. A v programu vedených meditací hojnosti, když projdete tím celým programem, tak projdete takovým opravdu očistným procesem, kdy z vás spoustu té staré stagnující energie prostě vyplaví ven. A já vás chci pozvat k tomu dneska, abyste pozorovali, co cítíte skutečně ve vašem nitru. Protože včera právě se stalo znám s mojí ženou, že jsme asi kolem 10:30 večer ze svého života pustili takovou energetickou kotvu, která nám hodně jako ovlivňovala a nahlodávala náš život a naše úsilí ve všech oblastech. My jsme to spozorovali. A dovolili jsme si to pustit, říct tomu ne už a pustit to z našeho života. A vždycky, když to uděláte, tak přichází nový příval nové energie, takže my jsme vlastně nemohli usnout, protože přišla nová energie. Že jsme pustili ten nějaký blok, který blokoval ten průchod proudění té energie. Pustili jsme to a ta energie mohla zase jako začít volně proudit. Takže vždycky, když to pozorujete, že že z vás něco chce jít ven, zvlášť teďka v období toho úplňku, tak tomu buďte otevření. A to, co vám pomůže to pustit ze svého života, ze svého nitra ven, je právě často smutek. Že jste chvilku smutní, že prostě jakoby je vám to líto, nebo že prostě cítíte tyhle pocity smutku. A důležitý je to nepotlačit, neignorovat to, ale důležitý je nechat ten smutek volně proudit ve vašem těle. A on za chvilku odejde. A vy ucítíte, jako, že ten smutek vynesl sebou právě tu energii, protože emoce dokážou právě manipulovat s tou energií. My pomocí emocí můžeme pustit z našeho života to, co nám neslouží, tu zablokovou energii. Ne, že jakoby na úrovni mysli si to řekneme, ale držíme to v sobě. My pomocí právě smutku dokážeme ze sebe dostat ven to, co nám neslouží a v zápětí přijde právě příval nové energie. A ta nová energie je vždycky pozitivní, je vždycky čerstvá, je vždycky pokročilejší než ta stará, co tam byla. A dostáváte se opět do cyklu hojnosti. A v tom programu vedených meditací hojnosti pro ty z vás, kteří vnímáte, že téma hojnosti byste chtěli více prozkoumat, že byste ho chtěli více manifestovat v vašem životě hojnost v různých oblastech života, i když ano, program vedených meditací hojnosti je hodně zaměřený na práci s energií peněz, protože peníze jsou pro mnoho lidí velmi bolestná situace, je tam spoustu různých bloků, podvědomých přesvědčení, limitujících přesvědčení, zranění a spousta lidí odmítá vůbec tuhle energii ve svém životě a povýšují si nad ní, že já jsem ten duchovní, já peníze nepotřebuji a tak dále a způsobuje to pak spoustu problémů, že tenhle program pomůže právě tenhle aspekt hojnosti krásným způsobem uzdravit, vyléčit, aby ta hojnost ve vašem životě více proudila. Že pro ty z vás, který to s vámi rezonuje, tak na meditacehojnosti.cz máte pak více informací, doporučuji vám si to pozorně přečíst. A pokud budete chtít dostoupit, tak to moc doporučuji, protože uvidíte, že ty meditace jsou velmi silné, velmi krásné. A když využijete právě období úplňku pro ten start toho meditačního programu, tak uvidíte, že vás energie úplňku podpoří právě v tom tématu hojnosti. Takže dnešní message hlavně je o tom, abyste pustili to, co vám neslouží. A některé věci ve vašem životě třeba byly a plnily nějaký účel, ale teď už mají odejít. A já věřím, že v každém z vás, v každém životě každého z vás je nějaká jedna věc, jeden blok, nějaká stará energie, prostě cokoliv, která se chce dostat ven. Takže vás zvu k tomu, abyste byli dneska otevření a dovolili si cítit to, co skutečně cítíte. Protože když ta, já to říkám po několikáté v jiných videích, když ta stará, stagnující negativní energie odchází z našeho života, tak většinou to není nic příjemného, protože začneme cítit tu starou negativní energii. A je důležitý právě nechat ji, jak jsem říkal, i s tím smutkem, nechat ji volně, aby mohla odejít. Nezadržovat ji, neleknout se jí. Ona pak odejde. A energie úplňku to krásným způsobem pomáhá právě, aby ta energie odešla. Osvětluje to, abychom viděli i to, co třeba před sebou skrýváme, aby to pak mohlo odejít. Takže pro některé z vás může být dnešní úplněk takový divoký období, pro některé z vás může vám ten úplněk, že se budete cítit skvěle, že se budete cítit inspirovaní, že se budete cítit nadšení do vašeho života, ale někteří z vás se můžete cítit třeba právě jako ne úplně OK a je to v pořádku a vnímejte to vždycky, že to je součástí toho procesu. To stejné se týká pro všechny z vás, kteří jste již buď vyzkoušeli nějakou vedenou meditaci zdarma,
Nebo ať už to byla meditace odstranění bloku z minulých vztahů, nebo to byla vedená meditace aktivace energie hojnosti, nebo to byly jiné meditace, které jsem nabízel dočasně třeba zdarma, které byly vždycky ochutnávky těch meditačních programů. A nebo pokud jste zakoupili jakýkoliv meditační program, tak mějte na vědomí, že tyhle pocity, tyhle prožitky jsou součástí toho transformačního procesu. A že každý z vás zažívá u těch meditací nebo během toho procesu různé pocity, různé dojmy. To, že někdo třeba prožije ten celý meditační program, že je nadšený, inspirovaný a dělá mu to hrozně dobře, že se cítí skvěle, je super. Ale pro některé z vás to může být, že během třeba už prvních vedených meditací se třeba cítíte jako, že tyjo, co se děje, jako já teďka začínám cítit, jakoby, že jsem takový unavený, nebo že prostě u těch meditací usínám, nebo že se cítím, že mi to nedělá dobře a tak dále. Tak vnímejte, že to není, že vám meditace nedělají dobře, ale meditace z vás vytahujou to, co potřebuje z vašeho nitra odejít. Vytahujou tu starou stagnující energii. A když ji máte v sobě hodně, když třeba jste jakoby žádnou takovouhle v pouzovkách očistnou práci nedělali a máte v toho hodně a měli jste těžký životní období, tak to z vás jde ven a není to vždycky jako, že to je jakoby příjemný, ale je to dočasný. Je potřeba mít na vědomí, že to je součástí toho procesu, že to je dočasný a že to odejde. Takže nelekejte se, když třeba jako si pustíte meditaci a nedělá vám to jakoby dobře, že cítíte jakoby, že jakoby cítíte takovou jakoby, je vám jako špatně, jo. To třeba můžete vnímat, když si koupíte tu fontánu a sednete si k ní a naladíte se na ten proud té vody, toho flow, tak můžete třeba cítit jako, že najednou v břichu, jako že takový jako návaly. A to je právě jako, jak ten proud dostává z vás tu starou stagnující negativní energii. Takže každý z vás můžete zažívat různé fáze, různé symptomy toho transformačního procesu. Není to o tom, že když se cítíte třeba během toho procesu špatně, nebo když se cítíte během úplňku špatně, že je to špatně a že se vám dějou špatné věci. Včera mě několikrát psala jedna paní do komentáře, že má smůlu, že přišla o práci. A já teda nevím přesně, co to znamená jakoby v jejím životě, ale právě úplněk nám pomáhá se zbavit toho, co nám už neslouží. Takže je to možná výborná příležitost k tomu, najít si novou práci. Najít něco, co vás bude více bavit. Najít něco, kde prostě budete mít novou šťávu. Takže neberte ty, jakoby v úzovkách, negativní energie, že máte smůlu, že vy jste ten prokletej, že vám se něco děje špatného, ale častokrát život zasáhne za nás a pomůže nám odstranit to, co už ve našem životě třeba nemá být. A tohle se během období úplníku může dít na všech úrovních života. A ta hojnost zasahuje do všech úrovní života. Abychom měli hojnost naší kariéře, naší profesi, našem podnikání, našich vztazích, našem zdraví, naší spiritualitě, na úrovni právě peněz a tak dále. A aby tam ta energie mohla proudit, tak potřebuje často právě vyčistit ten prostor, tak jako v té fontáně, jak jsem říkal. A to čištění prostoru někdy znamená, že se to musíte drbat, že to musíte jakoby, a teďka uvidíte, že jo, když mě manželka ukazovala, co tam bylo, tak to byl hnusný pohled. Úplně fuj, že jo, no. A co teďka udělám? Ježiš, tak to zavřeme, necháme to tam, budeme dělat, že to tam není, budeme teďka snažit se to nějak jakoby pozitivním myšlením změnit. Ne, je potřeba to prostě vytáhnout ten bordel, dát ho pryč a pak tam ta energie může volně proudit. Pojď sem, když si tady sedím mazlí, dívej. Tady sedím na zemi a náš kocor furt za mnou chodí. Jsi tam, že? No jo. A když jsme u těch koček, tak kočky to dělají u nás tak, že vždycky, když si sednou někam tam a čistí prostor tam, kde je potřeba ho vyčistit, že jo. Když třeba někdo zametám a nechám tam nějakou dobu tu hromádku, tak většinou na to přijde kočka, sedne si na to, že jo, a se jí to rozhrabe, že jo, dává mi najevo, už to uklid. Takže zvířata jsou v tomhle skvělý pomocníci. Takže mějte na vědomí, že to, co se vám děje během těch meditačních procesů, ať už koupili jste si nějaký malý balíček, nebo jste si vychutnali jenom nějakou jednu meditaci, nebo jste koupili nějaký větší balíček, ten transformační, tak se to děje právě z toho důvodu, že to je ten léčivý transformační proces. A já o tom ještě natočím jedno video, budu s tím jít do hloubky, kdy někteří lidé, někteří z vás se mnou meditujete pomocí vedených meditací už od roku 2016, to myslím, co jsem vytvořil první meditační balíček. A já jsem zpozoroval z těch různých e-mailů a z té komunikace, že lidé, kteří meditují pravidelně,
kteří třeba koupili více těch meditačních programů a tak dále, tak to jsou právě ty lidé, kteří jakoby mi pak píší nejvíc té e-maily, jak vlastně jim to úplně mění život, ty programy vedených meditací. Takže mějte na vědomí, že i když třeba si zakoupíte teďka, probíhá 50% sleva na program vedených meditací hojnosti, tak je to o tom, že ten program obsahuje nějakých 21 videí, 21 vedených meditací. A že vy, když projdete tím procesem poprvé a pustíte si ty meditace a projdete tím procesem, tak dojde k velké změně vaší energie. Že budete více v souladu s energií hojnosti, s energií peněz, abyste si do svého života přitahovali právě více hojnosti, více peněz. Ale to neznamená, že ta práce jakoby je hotová a že je jako konec. Spousta účastníků mi právě píše, že se k těm meditacím rádi vrací, že to není, že si tu meditaci pustíte jednou, že se častokrát těm meditacím vrátíte. A to stejný vidím právě v mém životě, že je důležitý ta pravidelnost a že když se vedená meditace stane oblíbenou součástí vaší životní cesty a pracujete s tím pravidelně, tak je vlastně jenom otázka času, než začnou vidět ty změny v tom vnějším světě. Protože dochází k těm změnám v tom vnitřním světě a život nám vždycky zrcadlí to, co máme venku. Takže nakonec nejvíc úspěšní lidé jsou právě ti lidé, kteří se mnou meditují dlouho, protože to nebylo o tom, že si pustili jenom jednu meditaci, jo? Že třeba si pustíte, stáhnete si meditaci aktivace energie hojnosti, která je zdarma, že si ji pustíte a teď nic se nestalo, nejsou bohatý. No a to vlastně vůbec tomu neslouží, že jo? Je to o tom, že ta meditace třeba vás jenom aktivuje nějaký proces, aktivuje tu energii hojnosti, která se pak chce projevit skrze vás, ale pak je potřeba dělat ty správné věci, aby se to nakonec manifestovalo. A k tomu právě pak vždycky pomáhají ty silné, delší meditační balíčky. Protože jedna meditace je super, je to ochutnávka této vnitřní práce, ale v mém životě to mám taky, že já potřebuju různorodost, že nemůžu meditovat s meditací jakoby 5 let jenom s tou jednou, že chci různorodost, prostě to tak mám nastavený, líbí se mi to. A hlavně, že díky třeba ten meditačním balíčku mi prozkoumáte různé aspekty toho daného tématu. Že pokud se bavíme o meditacích hojnosti, tak vy pomocí těch vedených meditací, pomocí těch videí, my společně prozkoumáme různé aspekty jak vašeho bytí, různé aspekty hojnosti, které vám třeba blokují hojnost, a kde třeba se na to díváte špatně, kde třeba o tom špatně přemýšlíte, máte tam zablokovanou energii, různé zranění, je tam to limitující přesvědčení a tak dále. Takže my postupně projdeme ty aspekty a když s tím budete pracovat potom pravidelně, tak uvidíte ty změny, je to otázka času. A není to o tom, že potom absolvování programu meditací hojnosti, že máte být milionář za 14 dní. Zároveň je potřeba si říct, že pro některé z vás to bude, uvidíte rychlé změny, někteří z vás to uvidíte prostě během třeba toho dne, během několika dní můžete vidět změnu na vaší finanční situaci. A pro některé z vás to bude třeba delší čas. A je to OK. Každý z nás je na nějaké úrovni té naší životní cesty, na nějaké evoluci toho našeho osobního rozvoje. A pro některé z vás tenhle meditační program bude jako úplná jako bomba, že vás to vystřelí. A pro některé z vás to bude třeba začátek, nebo že vlastně zjistíte, že vlastně potřebujete spoustu věcí vlastně vůbec přeskládat. Program vedených meditací hojnosti pro některé z vás může být jenom jako, že už to máte třeba dobře nastavený, už třeba jako podnikáte, už třeba děláte to, co vás baví a vlastně vyděláváte peníze, žijete v té hojnosti, funguje vám to, tak tento program vás jakoby vystřelí, že vás to ještě jako více akceleruje a v tom manifestování hojnosti. Ale pokud jste zasekaní v práci, která vás nebaví, jste za ní špatně zaplacený, máte spoustu vlastně různých negativních myšlenkových procesů vůbec o penězích, o hojnosti, tak ten meditační program vám to bude postupně přeskládávat a nebude to třeba tak rychlý. A je to naprosto v pořádku. Já jsem sám se musel dostat z té životní situace, která mi nevyhovovala a nebylo to hned, že jsem si pustil nějakou meditaci, stalo se to během jako přes noc. A pro některé z vás to bude opravdu hodně léčivý transformační proces, zvláště pro ty z vás, kteří jste třeba peníze jako dlouho jako odpírali ve vašem životě. Že jste je ignorovali, obviňovali, že třeba jste se povyšovali nad ně, že jakoby peníze je něco, jako něco materiálního, já jsem ten duchovní, já jsem takovej. Že jste se třeba jako mohli povyšovat na to. A odsuzovali jste lidi, kteří jakoby třeba řeší peníze ve vašem v jejich životě. A mysleli jste si, že jste lepší tím, že jste nějak duchovní a tak dále, že pro vás to může být třeba hodně léčivý transformační proces, že z vás půjde hodně bolesti. Protože toto většinou vychází z té bolesti. To není ten zdravý
duchovní život, je to většinou z té bolesti, z toho neúspěchu, že jsem třeba něco ve svém životě chtěl dosáhnout, ale nevyšlo mi to. Takže jsem z toho obvinil třeba vůbec systém, vůbec obvinil jsem z toho vůbec peníze, že jako vůbec nějaký systém peněz existuje, že jestli nebylo by lepší, by to vlastně vůbec neexistovalo a tak dále. Tak tam je hodně bolesti skryté. A když budete mít odvahu to prozkoumat, tak z vás půjde spoustu bolesti a prožijete léčivý proces a pak můžete v vašem životě volněji v tom, z toho proudu manifestovat hojnost. Takže mějte na vědomí, že každý z vás může u toho zažívat různý procesy. Někdo může se cítit skvěle, někdo může cítit nějakou dobu právě nějaký třeba nepříjemný pocity, když to z vás jde ven. A úplně kdo z nás všech teďka krásně vytahuje. Ta energie úplně kdo z nás vytahuje, ten balast, tu starou negativní energii, abychom se mohli právě otevřít té nové. Vždycky, když se otevřeme nové energii, tak zase odplave ta stará energie. Proto třeba v té vedené meditaci aktivace energie hojnosti se otvíráme energii hojnosti, aktivujeme ji, tak automaticky tím z nás právě jde ta negativní energie. A tohle celé ještě podpoří právě ten celý meditační program vedených meditací hojnosti pro ty z vás, kteří do toho programu vstoupíte a se kterými ta message rezonuje a budete chtít prozkoumat to téma hojnosti z různých aspektů. Takže užijte si dnešní úplněk, ať už se budete cítit v extázi, nebo ať budete cítit třeba smutek, je to všechno tak, jak má být. Je to součást toho celého procesu, není to špatně, není to, že s váma něco špatně, je to to, vždycky, když si cítíte takovýhle pocity smutku a tíže a tak dále, tak z vás něco odchází a vždycky je to znamení něčeho nového, něčeho pozitivního, něčeho dobrého. Že já se nerad cítím špatně, ale jsem za to nakonec rád, protože vím, že ze mě něco odchází a že přijde něco nové. A je to pak skvělý postoj k tomu, když si třeba cítíte špatně, jakože, no, že není to jako, že se hrozně rád cítím, jako, že hrozně rád cítím smutek, že hrozně rád cítím bolest. Ale když mám odvahu to udělat, tak pak to ze mě odejde a vždycky přijde něco nové a pozitivní. Takže vás tomu dneska srdečně zvu. Pokud se vám to video líbilo, někoho třeba označte do komentáře, kdo by to mohl taky vidět to video. Lajkujte, sdílejte, komentujte cokoliv, užijte si úplněk. A pro ty z vás, kteří chcete prozkoumat téma hojnosti, tak vás zvu na meditacehojnosti.cz. Pozorně si tu stránku přištěte a když využijete té speciální akce, tak nás čeká společná, úžasná meditační cesta, kdy uděláme opravdu očistu vašeho nitra, abyste mohli volně a z toho proudu manifestovat více hojnosti. Mějte krásný den.